Ahoj, ahoj, zdravím vás od dalšího Daisy. Minule jsme skončili tady v tom baráku, jsme tady ve složení Chujko, Guliso, Kumar, který je Keř, Kuba a já. Takže my ještě pokračujeme, protože na Sniper Hill je další enemák, tak uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že nás hnedka nezabije, aby tenhle ten díl nezačínal tak trapně, no ale už to párkrát stalo a stát se to může i dnes. Jdeme na to. Teď jsem slyšel střelbu směrem na to, za obchodem. Tam. Jaký automat, akáčko nebo něco. Já jsem neslyšel. Zjebaný zvuky. Někdo přesypává? Někdo přesypává naboje. Guli se, už tě vidím, ok. Zkontroloval to mě naboje. Nemáte někdo domů si na naboje? Mám. Dobře, bo tam jenom pět. Ty jsi tady v tom. Čau. Jsi to, si ty nebo strom, vole. Tady máš a tady máš. Uneseš to všechno? Nebo ti mám vzít? Mám, dobré. Máš, dobré. To je Guliso. A nikoho tam nevidím. Ale proti slunku to napíču. Kumaru, vole, už je dokonalý. Můžu se podívat směrem tomu obchodu, jak kdyby. A tak já to vezmu přes... asi čárnu, jakoby. Po silnici. Já jdu s tebou, Johna. Okay. A ve městě byla brokovnice, střelba z brokady. Vezmu se kterou, jakoby. Vole, teď zase schovám určitě. Ale furt na tom Sniper Hillu jakoby může někdo být, jo. A nevím, nikoho tu nevidíme. Teď jsme to pročesali celé. A kam jste šli? Tak čau ti. Ne, já to chtěl. Zombík je tam na poli. Tam něco leží, že to byl ten? Hejkal? Vidím tu do té budovy, čo je naproti škole. Teď budu mít stího, mám. Střelba Mozin. Jdu tam za tebou. Kde? Neslyšel jsem, protože Guli se začal mluvit, ale jsi vypadal tady někde, to je blízko už, hodně blízko. Tady už jste někdo za barákem zeleným, dole, pod Sniper Hillem? My dva tam teďka jdem svýkám. Dobře. Tady, jestli celá nebo něco, nebo nemocnice, Mozin, fakt nevím. Pro poschodě čisté. Čisto. A je to tady, ne, tlumič, to je ten. Někdo tady stříct tlumiče. Jo. Ale nevím. To je tady, to bylo tady čo ne. Vole. Tady to někde, kdo to umřel, někdo u nás? Tady v tom baraku to je. To je MP5 s tlumičem to bylo. Tady Kde? A nevíš odkud? Červený ale, barák vedle nemocnice podle mě, někde tady. Ale tlumiče nefunguje ještě. Tak vole, ale bylo to slyšet jako tlumič. On to frapslí, pak taky. Taky jsem to slyšel. Já jsem to počul, ale tak střílela Sporter. No, nebo takhle Sporter, rychle. Jo, Sporter, pravda. Gulisa, ty jsi kde? Běžím do hospody. Okay. Tady, Johne, to bude tady, hej. Vidím ho, vidím mrtvolu, u nemocnice, je mrtvola. Červený barak to je teda. Jo, a ne, je v nemocnici, týpek s kompáčem. Jo, má ten Sporter. Jo? Je down. Dobré. Měl teda krumpáč, ale... Někdo za černou, tam jsem... u vás, u industrial zóny jsem viděl pohyb. Už se tam podívat. Pozor, směrem do města. Ne, pozor, já ještě potřebuji tady pomoc, tady nebude jediný, tady je hrozně moc mrtvol. Ale kde jsi? V nemocnici. Tak jdem k nemocnici k tebe. Proběhnem okolo policajnej. Protože on tady šel s krumpáčem namířeným, bacha, zombík do nemocnice. Třeba? Já, sorry. To my. Někdo nabíjí? Nabíjí Mozina někdo. Mozin nahoře, jo. Na nemocnici. Jo. Nebo někde tady, pozor. Já jsem tyž počul Mozin. Za nemocnici. Za nemocnici nebo na... Důle. Nevidím za nemocnicu nikoho. Tyba, tady se nedá projít, vole, skrz ty mrtvoly, skurvený. Na nemocnici nevidím. Za nemocnicou není nik. Tak ale teď jsem tady slyšel nabíjení, tak je v nemocnici dole, teda v tom případě, nebo já nevím. Ne, tohle není. Vidím někoho za nemocnicou. Já, jsem já. Okej. Okay. Běžím k tebe. Ty vole. Nebo na tom bobíku nahoře, nevím, někde týpek tady... Týpek před nemocnicí, se sekirou. To není nikdo od nás. Jo. Abyste si kryli záda. Down. Super. Jdu se podívat teda nahoru, jo, do té nemocnice. Mhm, já tam půjdu bože bříko, jo. Vidím ho. Kde? Teď po někom... Kde? U schodu. A to mi bylo jasný, že tam, já jsem to věděl, vole. Bacha, není mrtvý, jo? Někoho tam zabil asi, od nás.
Je tady hned za rohem, bacha. Bude tam určitě střílet. Kde je? Teda vevnitř? Mám blíz nahoru? Někdo po mě střílí. Piči. Tak drhej. Jsem unconscious. Prdele. Kde jsi? Jsem dead. No na tom malém, u toho malém... Hlídejte ho tady, hlídejte ho tady. Kulko, hlídej ho tu. Takže vyřešíme tohle a pojdeme na Kumara. Pojďte rychle tady toho kokota vyřešit. Co to bylo? Ani vystřel jsem nestřílel nic. Jsi nestřílel, ne? Nestřílel jsem nic. Jsem kde je za rohem, nalevo, napravo? Když půjdeš, tak hned vpravo úplně dozadu. Jo. Úplně tam vzadu za těma rohama, jo? Jo. Tam tam, vole. Tak pozor, no. A tam nemůžu projít, vole. Třeba je z vrchu. Tady po žebříku leze dolů, mám ho, na žebříku. Hello! Přitom dolů! U toho zeleného baraku, jak je ta prašná cesta. Co? Jeden down, další down. Jakože, jo jo. Dostal jsem dalšího, měl SK. Černý baťoch. Černý baťoch, černý oblek. Pray don't kill me. Jo, jo, jo. Kurák, vole, jsem v elektru. Tak pojď, kurán, pojď, Kumare. Kde zumřel, Kumare? Ukážte cesty. Ty vole, co to je? Střelba. Po mně. Nevím odkud ty vůbec, ale je to po mně. Z toho. Z toho. Ne, já jsem věznice. Jo, běží tam vzadu. Na věznici ozbrojenec, maskovaný. To může moc nic cítit, jo? Někdo nabíje. Kdo nabíje? Já. Ty. Jsem na tom. Jsi přesně umřel, Kumaru, toho zeleného. Já jsem potom běžel, když podal prašné cesty na malé džoníku. Ty jsou keře různá. A běžel jsi po té prašné cestě? Ne, právě mezi křakama. Jo, vidím tě. Jo. Já si tam když tak někdy kempněte. Tak bohužel Kumar tady nám zůstal ležet. Zatím. Týpek. Čau. Týpek si vyměnil všechny věci s ním a... Proto nerad hraju na plných serverech. Bohužel prostě. To sice jako sranda, zastřelíš si, ale zase tam mají důvod chodit. Bohužel prostě, ty pak se s ním měl všechny věci a už teda přišel hejkala, takže... A to víš, Johnny, že jich je celkem dost. Minutka ticha za hejkala. Bohužel. A Kumar teda se nechoval nějak. Škoda. OK, tak my jdem kam. On běžel v nemocnici a jeden je u policejní stanice. Všimně, jak mluví. Jo, je tady vevnitř. Jo, vevnitř je někdo. To mají naběhnu, vole. Vytřaska nemá Beno. Uvnitř. Běží za tebou newspawn, jak šel dovnitř. A tisíc zombíků asi tak. Jsem nahoře, tam jak se spolní zbraň, zavru z té dveře. Hello. Don't kill me, please. I have my hands up. Kill something, please. Tyva, jsem na místě celkem. Střelba. A thank you, my bandit. I'm just gonna bandage myself, if that's okay. Put your axe on the ground. And bandage yourself or you're gonna die. I am going to. Please don't kill me. To byli dva, jo, bacha. Já jdu za vama teda, dovnitř. Tam nikdo jiný než ten kill me, a jo. Do to, jo, ty, tyho. Ty to vyjáš ve řeku, bo? Ne. Nahoře. Teď tam vbíháme dovnitř. Ty mě spal vyběh. Tady, jo. Někdo tam je, pozor, nejme ty otevře dveře. Tady, tam. Well, I think you should leave now. Jo, ok, I'm gonna leave. Ježíš, on proběh. Thanks for the help, man. Takže dolů ten mě spal. Oh shit, don't kill me. Oh. Střelba. Hey dude with the AK, that's a guy with the readout here, come...
Ne. Ty vole, no tak. Tak proč jsi neřekl dovnitř? Tak já jsem řekl dovnitř. Ne. Jsem říkal, že jsem dovnitř. Sorry, takže se doufám. No ale, Matím je zombík. Pojď pak o těch dveří do prdele, sorry. Sorry, tady jim střílu, jsem zombíka. Tak bohužel my jsme dostali úplně všichni critical error v té policejní stanici. Můžeš mi dát, ale nepotřebuji. Ne, na to všem spadlo Kubovi i mně prostě v policejní stanici. Tady v těch hoďkách, ne? A Gulisovi taky, ale Guliso to nepřežil. My teďka teda se vydáme na hledání sítí. Tak já jsem v nějakej rytí. Pro Kumana. Síť. Mám, vidím, ne, nic. To je to, vole. Jak vypadá země, jak to vypadá země, vole? Takový šedý nesmysl. Jak je to hodně, ale taková, já nevím, jako kdyby kokon. Kokot. Tak ten tu není. Co ještě tady někde lodě, vole, která? Jo, tam vzadu. Tam. Tak asi to laguje jak píča, vole. No, takže abych to dořekl. Guliso umřel, protože mu to spadlo těsně po nás, my s Kobou taky nám to spadlo, ale my jsme to přežili, když jsme šli na prázdný server a teď se domluvíme, co a jak dál a budeme pokračovat natáčení tohoto dílu. Děkuji za rýži. Takže zatím. Pane, prosím tě. Jo. Už orla lítat, ty vole. Ahoj, my pokračujeme po minulé akci. Jsem tam. A tak. No, prostě jsme zase u černa. Pumpy. Ne, utěčím. Dobrý. Měl by tady být zatím jenom Kumar a... Chujko a... Ale 60 cm zase. Vis. Playerlist. Takže uvidíme, co se nám podaří. Ostatní jsou na cestě. Můžeme pamětat, jestli ještě chytí odpočítávat lok. No, zatlačte, já už to apokalypsu nedám, ty. Šoupni ten vláček, vole. Dobře, počkej, tak jdeme na to. Musíš se rozeběhnout, vole, proskočíš skrz, vole. Ty vole. Ne, už se přibližuje. Žele. Tak pojď sem, vyhrál si. Prásk. Tak dám víš, Kumare, pak máš jestli brkový, ty tam víc to držíš jak šaška, ty vole. To bych tě jak dlouho vydržel takhle s tou nataženou rukou, vole. Hoď mi tu druhou síť. To hovno, vole, to za to. Úplně ti udělám ten. To hráči? Oproti nám? Je. Albo, čo to je zombi? Hráč. Nás nevidí. Řekni mi vystřelat, vole. Já jsem neslyšel vůbec vystřel. No dobrý, nic se neděje, pohodě, pokračuj dál. Ale jsem pozoroval do těch magalů, či jsme tam, ty vole. No nás neviděl, no, tak ležíme, že jo. Ty vole. Dobře ty, máš budišťáka. Jedinej pozornej, vole. Jo ne? Ty? Zabili jsme jednoho, to byla rozcvička. Jo, mohli bychom se vyspozrat na něho, aspoň. To je pravda. Tak jeden ho prohledejte a ostatní buďte pič. Jeden tam zůstaňte s ním a jeden ho páně tam bude. No! Má nič. Jsem nad váma nad panelákama. Akorát moc si na bojemu zaberem a... Tu panelá. Repete. Crunch chips, to je všechno, co můžeme zabrat. Ležím za vámi. Nová doba. A zdvíhat je vrchní, no? Sifón. mám 15 na boju 7,62,39 do SKSK nebo AKMK. Kumare. Jo, ne, ty máš AKMK. Pojď, udělej mi tu zapičku, když to frapsuju. Pojď. Musíš něco říct? To je slepička. To je krnička. Kumar je fakt dobrý kluk. No to jo. Ty furt stěžuješ, ale. Až bude velký, budu ho mít velkýho jako Kumar. Ty neumíš slepicu? To vždycky to Johnny. Me, to je slovenská slepice. To je kačka. A. Ahoj. Hrdiný bojovník Kumar. Rád jsem tě spoznal po dlouhé době. Hey bitch, where are you? Na demo. Já
nemám cítit. Jsem v kostele. S helmou. Bez helmou? Je u nás někdo trochu úplný. Ty vole. Dobře. Moje. Moje. Moment. Kurvo jedna. Jak bossy vole na hovno. Počkej, jestli to budeme říct, jak tam všetci na něčem, jo? A ještě on rozřezávejte, ať se můžeš vyvůsobit. Berete někdo toho mozinu? Sledujte, jestli někdo další nejde. Ale nebeď se brát toho mozinu, brát jinak. Mozina nechci. Jo, díky ošiva, že jste mi zastřelili. Dobrá práce. Jsem se ptal, kdo má helmu. No mě to zase mu Tommy Krak, že jo? Tak mrtvola tu je. Ty vole, tak já přeběhnu jak čurák celou mapu, ty vole, a naspaním se vedle vás. A proč máš helmu? Vole. A proč to neřek, kurva? Protože jsi němou tej mikrák, tomu byl jsem na vás, že? No tak to je chyba, až nemáš helmu, no. Tak a počkej, budeme ho resuscitovat. Já se nic dělat, musíme oživit, pojďte. Tak se spavni, vy to máš kusok, ty vole, ty tě spavně hey, někde. Já si tě dokážu živě představit, jak jsem je do toho mikráku. Počkej, nekuchaj ho ještě. Tohle, kuchám. Třeba protože v černu bylo jako vždy hovno, my se po zabití Parsifala, úspěšném zabití Parsifala přesouváme do elektrozavodsku pro změnu, tam jsme dlouho nebyli. Ale máš všechno vlastně. Protože prostě černo nežije, tak uvidíme, že ta elektro bude aspoň trošku živé. Jo, nalevo od nás, nalevo od nás. Nalevo. Ale někdo se nám teleportuje, je za náma. Na pláži za náma. Hello. To bylo asi lagy. Nezabijet, nebezbraný. Yeah. Oh yes, oh yeah. Friendly, keď je friendly. You holy motherfucker! Se portuje. Ne, neportuje, ale laguje to nějakou hodině. Bye bye. Bye bye boy. Tohle to nás nějak zabije hrozně, vole. Ty píčo. Dobře jezdí. Ti povím. Ty vole, ty zmizel. Je pryč, on se portuje se. Ty píčo. Úplně zmizel, vole. Proto ne, já to hraju na plných server. A vole, budeme hrát na prázdných, vole, budeme si tam honit péra, vole, někde sami, jo, nebo. Jo, přesně tak. Ty ťovinu pro komara. Vidějte si tě, vole. Já jsem našel už jednu. Byla jsem na jej, vole, komary na to, vole. Tak ten byl dobrý, no, já jsem to hrapsnul, jak zmizel, vole. Dobrý. Daisy legal, vole. Ten kdybych chtěl, tak nás zabil, ještě jsme nezabili, vole. Ale já si myslím, že pojde do oného, do... No běžel takhle na černo a pak zmizel. Běžel, no. To je silný slovo. Na černo a tam a... No, ty, tak takže špek se teď jako pnul ke mně a portne se teď k vám. No, jo, on byl nahatej. Ty vole, no tak to je v píči. Ty jsi měl buben? Jo. Kurva. No, lepší, samo tak, lepší věc. Tak jsme mrtví všichni, vole. Hej, jsme někdy odlognu. Ale řekla. Uvědomujete si, že já jsem prostě... Vy jste v elektru a já jsem úplně jinde. No ne, on... My jsme nejsme v elektru za prvý a on se portuje, on prostě zmizel. A kde jste? Na cestě do elektra, ty vole, to asi jediná šance, že se relognu. Kozlovka. Asi budeme se musel relognout, no. Pojďme se relognout někde, ty vole. Tady v těch... Pojďte tu do těch baráků, ne? Do těch baráků a... Ne, já myslím, že to je jedno, kde se lognem. Je to jedno, ale musíme co nejdřív jakoby ztratit. Aha. Tak teď už je to. Takže, prosím, ať mi to vrátí věci, vole, jinak jsem fakt nasraný. No to byl on určitě, kde se odlok? Někde, že jo, no v tom lese, no jasně, on no, jasný. Směrem. On se teleportuje, že jo, na pozice hráčů, podle mě, protože taky šel rovnou nás a to se nalogoval vedle něj, tak mě rovnou zastřelili preventivně, bo. Cože? No, já, protože to byla jakoby blbá schoda náhod, bo. On Kumbar zrovna prej, hele, Johne, hoď mi klobouk a já zkusím prostřelit, no tak jsem ho hodil. Klobouk nejosím, no nevadí. No a tam, v tom se lognul Parsifal, že jo. Kumar, vole, sportovní střelec chtěl zamachrovat a Parsifal z toho ztratil hlavu. A všechny věci k tomu. A půl království k tomu. Ale já nevím, proč má helmu. Já prostě nevím, jak vám to mám vysvětlit do píči. A ještě vyplu ty mikrofon. Jo. Jo, má někdo helmu? 3, 2, 1, pfff. Kumar, tvo. Na sobě ten baťoch, co jsem měl, ale opravený a je v něm mačeta. Jo. Vidíš, vole, ty si stěžuješ do piči, vole. Já nevím, ty vy mladý paráda. Dneska. Kde teda jste? Vy jste už za horou jste. Kozlovka. No nebo u piku se můžeš zkusit spolonit teďka, tak se zkuste zabít párkrát.
My se tady napojíme a ty tak. Ty vole, já jsem u piku, vole, proč se budu zabíjet? Tak se nezabíjí, no. Vole, mě nikam neportnu. Tak ty vete. Hej, všichni, tady musíme rychle odlognout, pane bože. Pak asi ten cheater už to nebavilo, tak schodil server, vole. Já jsem ti to říkal, Johne. Co? Že to je cheater. Jak bruslil. Já jsem si to taky myslel, no, ale pak jsem si říkal, že by mohl mít lagy, jako protože tam nikdo nebyl celou dobu a najednou začal mluvit a byl za nama, že? Tam někdo leží u toho skleníku, to je kvůli co? Ne, zabít. Já teď jsem, já teprv běžím. Teď jsem v bažinách. Ty říkáš, že jsi pěkou kozlova. No, tak skoro jsem, že jo. Jo, někdo tady leží, mrtvej, super. Pozor, pozor, sniper možná to bude nějak. Ty vole. Počkaj, meso, ty vole. Pusťte to. Idem, už tam běžím. Za prvý, ale za druhý, ty vole. Pítě ma, hej? ono pomůže jít hlady, kde? Něco takovýho. U toho skleníku tam. Já ho nevidím. Jo, už to jde. Já ho nevidím. Super, nevidím mrtvoly. To je nějaký Japonec, ne? Či? To bych rád, že nevidíš jenom mrtvoly. Kvůli se dělají, pojď. O, kurva. To zmizely všechny věci? Lol. Hele, jste nechal jeden stejčík, ty vole. Komare, máš hlad? Máte někdo oheň? To nemusíš, já jsem mám čel, sirky. Když to není upravený, tak máš šanci na tu nákazu, jinak ne? Je to i upravené, tak ne? Ne. Dejte mi to, já tak to zajímavé týdně. Tak ty ve, jsi nikdy nežral člověka, vole? Chceš to vážně? Tak já ti to dám teda. Daj. Nebo jsi mu tomu dáte, sežere on sám. Kámo, tak to mě fakt rozesmálo. Jak si ke mně portnul, dal mi pěstičku, vole, a najednou mám všechno, co měl on. Ale kdybychom byli dva nebo jenom jeden, tak nám to udělá taky, no. No jasný. Ale musíš, máš teraz... Kdo mluvil? Ty vole, další týpek. Někdo hovoril. Tohle to zase ten cheater, ne, vole. Hello. Ne, ne, prostě. To není kvůli se. Kumar aktivní. Třeba je pojený tě bezbraný. Ale tam běží další, černý. Jsem v černém, já. To jsou dva na černém. Kumar aktivní. Na levo. Tam to zabijte. Na levo, jeden na napravo. Já jsem ten na, já jsem ten na levo. No need. Poky. I am hungry. Your blood. What are you saying? Počkejte! I'm your Führer! Přiberu se na chatu, já to pořeším. Kumar. Nooo. Ach jo. Já to jebu, vole, nemám. Já chápu, že máš hlad, no tak. Já jsem nic už uporcu. A ne, jsem teďka ty vole, chudák, ty vole. Bezbranej, vole. Ej, tohle mi dělají všichni, takže nasrat. Ale ty nemusíš být jako všichni, Kumare. Ale já jsem... Všichni skákat z piku kozlova! Tak ty běž taky, dělej vole, já jsem viděl teďka 10 lidí jak skočilo, dělej, jdi. Tak jo, pár stejků z něj bylo. Dej mi. Tak jo, nová mise, hoši, zachránit Johnovy nohy. Dobr, tak jo, já se tu přelognu. Ne, zastřelit ne, zachránit. Už říkám, ustřelíme. Přelognu. Řekl, máte úplně. Budeš chodit po rukách. No, takže tvoje, dávejte si pozor, kanister, který spadne na hlavu, ničí boty. Proto John teďka je v opice, vole, mám i lesní zbraň, vole. Jsem piči, vole. Teraz taky lesný muž. Ta SMS-ka, ty ve Tarzanovi přišla SMS-ka, vole. Debil. Ale k tomu Negrovi to docela sedí. Hello, how are you? Čo, bylo to dobré? Ty vole, super to je. Vole. Máš cíl jasný. Kámo, jak to tady Kumare chodíme. To je oplata, já to nevidím. My už jsme v Industry. No vidí, já jsem těž tam, ale... Jo, sežral si Parsifala a on se teďka pomstil, vole. Jo, zmrde. Já jsem nesežral Parsifala, to byl úplně někdo jiný. Jo, promiň. Ale chtěl si, vole. Macha ze sniper kopce, šel ten moc jen, jo? Já jsem. Jako ze sniper hlubáš, jo? Nasrát, ho zabil od celý brokovnici. Jako, já kdybych si vylez na tech building, tak vidím na ten sniper hill dobře. Ježiš ty vole, na nemocnici půjdem, vole. Vydu. Tam obsadíme, vole. Odčelíme. GG, vole. No jsem mrtvý. Tak já tam půjdu první, já. Ty, tata střela. Teď jsem teď to bylo tady. Někde. Tady jo, někdo mluví. Kde jste chovaný? Naproti nemocnici, naproti hasičárny. No, pojďte dál, pojďte do nemocnice, ser. Dobra, já jsem tu, jdem popri pobřeží. Nemůžeme se tady zdržovat. Tady to je, tady Johne, tady to je. A nemůžeme se držovat. Tady v tom baraku. Musíme...
tam kde byl kovár. Je to naproti hasičárny. Oh, ty vole, střelba? Někdo to dostal hrozně. Ty pičo, vole. Myslím, že to bylo blízko mě, ale... S KS-ko, vole. Někdo v nemocnici už? Já. Tam nabíháme, vole. Jsi už při nemocnici? Já jsem v nemocnici. Já taky. Jdem nahoru. Shit. Nějak rychlo prebehli, ne? Mám Churchill Taps. Mám Churchill Taps. Ne, to jsou Pinklers. Kurva! Dole není nic. Zavřete dveře někdo. Počkejte, ty vole. Já mám strašný lagy. Macha zombík. Ty vole. Budu střílet na zombíka. Yep. Už je někdo nahoře? A jedno zombí. Kdo je typek tady, typek tady. Zabijte toho sepa Ty vole, tam někdo je, jo? Ty vole, hovada. Není. My jsme šli na střechu a někdo otevřel dveře zvenku, že jo? Ale já jsem teda počul to, že on reve prostě v té hře. Ty vole, ten zombík tu čo robí? Co to bylo do prdele, co se čo stalo? No, to je ona, jak se probíhne. To je mapa další. Okej, okay, hele, asi úplně... Proč nemá tričko? Protože jsem ho sebral. Asi úplně teď nechci jít na střechu, když tam mám běh negr, vole, že spáčidle. Ale můžete někde vyhodit na zem otvírák? Nic nemá, je tam v garáži, takže to střílet nebudu. Jde někdo do školy se mnou? Já bych šel do školy. Počkej, já se loknu a zastřelím. Ne, jde, nebudem prostě střílet tím spawny. Ale ještě jdou pořád barero udělat jenom, když máš v ruce zbraň? To je moje jediná zásada, vole. A? Akovat brečí? Zase brečí. Jo, jo. A to tam ani nejsem, vole. To je nejlepší, vole. Tak já do školy s Kubou. Jste hlídejte ty spodní dveře hlavně. No a... Hlídejte si někdo dveře, my jsme na střeše, we don't care. Můžeme být třeba tři. Zavřete si pak dveře, kdybyste nešli. Tak byste šli jen dva, jo, ne? No tak si když tak zavřete. No jak říkám, jak chcete jako. Jestli chce Majo. To si říkám správně. Tak jde se. Asi nejsem kokot, vole. Dobrý dvere. Teď po něm běží zombík, oni... Nechte, já musím nechat chvíli. Žebřík nebo něco takového, my postřílíme, jo. Ne, oni... Ne, oni jsou, ty jsou sluhárny za náma, jakoby za nemocnicí. No já chápu. A oni vás vědí, ne? Ne, to ne, my tady ležíme. Oni bojou spolu, mezi sebou. Furt tady běhají. Teď jeden vyběh, vole. Tak jde, postřílet, nebo honí, co? Vole, furt se tady honí. Teď střílej, jeden má M4, podle mě. Tyba, to musíme mít. My jdem postřílet. Jdeme, hoši. Červený baťoch a modrý baťoch. A pořád obíhají, jsou struhárny. Ježiš ty vole, ale teďka mi přišlo, že už se možná trefili, protože... Běžíme tam rozetnout, vole. Za sou struhárnou, jo? Jsou struhárnou, no. Od nemocnice. Třeba spotting dokonalej, jo. Víc spotovat nemůžu, jenom že tam někde jsou, protože je nevidím. Někde jsou v elektru. Dokonalý spot. jsou ale... buď vevnitř, anebo za. Za, že nepoběhni tu budovu úplně a koukni se za tu stěnu tam vzadu, jestli tam nejsou. Běžím, vole. Tam vpravo, no, bacha. Pšš, jo, jsou tady. Vevnitř jeden. Netrefil jsem ani hovno, vole. Jsem levej jak, vole, čínská šavle, vole. Good job. OK, ale vevnitř je teda možná, tak bacha. John, ty jsi uvnitř? Ne, nejsem. Ale já ti řeknu, jestli nepoběží z druhé strany někam, ale jakoby dál nevidím moc. A to hlídám tady odsadě. Já to těž kryjem, to ještě... Já hlídám ten hlavní vchod, jak kdyby. Od cesty. Od zeleného baráku, jako by tam. To bych viděl, kdyby tam přeběhnul až k němu, k tomu zelenému baráku. Oni jsou v té velké místnosti. V té, kde je nejvíc soustruháren? Ne. Zavřu si dveře. V té normálně velké, jako tam na, kancelářské. Tam napravo, jo, když jo, půjdu, tak doprava. Jo. Jo, tam zaběhli oba dva. Nevidím. Když půjdeš tak doprava. Musí být tady vole někde. A nevidím. Nevidím je. Tak musí tam někde být. Nabíjí někdo nebo co? No, tyhle taky nevidím. No. Ale vyběhnout jsem je nikam neviděl. Já taky ne. OK, Parsi, ty to teda tady... nahoře podle mě, víš? Oni jsou nahoře podle mě. Jo, na schodek, že? Asi jo. Granát jim tam řekl. Drop your weapons and you will live! No way, you drop your weapon. I'm friendly! Tam někdo křičel? Já jsem říkal, že jsme friendly, ale to už asi. Oh my god, it's fucking Tarzan! Toho tam pošlete jako vyjednávače.
To co ještě brečí? Teraz tu brečí, ty vole, Kuma. To je někdo z nich, vole. Já se třepu, by mě zajímalo, kdo mi dal to jídlo, vole, to maso. Ty ho chcel, ty vole. To Kumar bez tak mi ho dal, vole. Ten roh jako tam mi nepřebíhali do zeleného baráku, nebo ne? Pojď do nemocnice. Pojď do supermarketu. Jakoby vidím, no. Hej, tak já se kouknu jakoby na ostatní části města, že co? No jasně, já jsem teď kontroloval ty části, tak teď kontrolujte. A mě si sundej helmu a všechny tady ty šity z hlavy. To je, protože se takhle budu logovat. Už má čerčutek. Jep. Vypni, prdele, další. David? Když jsi na nemocnici, tak povedz. Jo. Ty mi z boku. Proho střílejte, vole. Ono hovno přes zeď, on je blbá. Tu je. Před tebou, v té místnosti napravo. V okně je někdo. A vyhledej ty schody, jo? Ať nejde nahoru, nevidím ho. Ale byl v tom okně tam. Já vím, jsem taky jsem ho viděl, zahlíd jsem ho. Jsem bezvědomý. Tak hlavně nikam nechoď. Nevím, je tam. Je stál v té místnosti. Okej. Okay. Jeden down, druhýho jsem postřelil. Ty vole, to je. Kurva. Fuj, jsi vystřílel všechno. No, už potřebuji být. No vole, ty nekře, vole! Kolik máš odběratelů, vole! Au, dostal jsem to. Dostal jsi to? No, ale žiju, ale jsem fakt postřelený, druhý down. Musím si ošetřit, jo? Stahujem se do nemocnice, musím toho Kubu, musím ho zachránit. Musím ho zvednout. Musíme jít prostě dovnitř, vole. Parsi, možná tam můžeš klidně asi jít pomoct, nějak obvazovat nebo něco. Kde jsi? Kde jsi umřel napravo? Fucking medic, vole. No, když půjdeš naproti schodům, jak kdyby v bočním chodu. Já ti mezi těma dvěma místnostma. Piči, vole, nevidím ho. No jo. Machám ty schody. Ven, nebo tak. Je teď někdo vevnitř? Tu je? Zezadu od pláže je pod. Aha. To je asi ne. Tady? Ne. Tady jsou dva mrtví, ty moje čepice. Je teď někdo z vás vevnitř, nebo ne? Nevím kde ten Kuba leží. Ani já nevidím. Tak Kubu se nám nepodařilo zachránit, protože jsme ho nemohli najít, našli jsme ho, když už byl mrtvý, protože jsme noobové. Zombie běž do nemocnic. Já jsem nic dělal, takže Kuba sem poběží na zpátek. Na dva, vidím. Tě to jeden se zombíkem, nevím ještě, viděl jsem jenom. Tak ty vole, koukej. Já už to mám celkem barem. Člověk s baťohem, asi se zbraní, utíká teďka. Jo, jdou ke garážím. Ten člověk to vůbec nebere vážně a pořád se směje. Tak ti to dropím na zem, okej? Ke garážím jako tam? Má zbraň, má asi M4. Teďka běží k moři. Ne. Zabíhám do toho do nemocnice. Jak je zelený, červený dům. MP tam, kouká z okna. Když tak umřem, při horším. Tak my jdeme po něm, takže přesná pozice. Přesná pozice za červeným barákem už na ní nevidím. Utíká zombie. Utíkal za zelený barák, utíkal. Za zelený a směr zombie hill asi. Je v tom zelený barák? Podle mě tam vzadu. Zombie hill. Má sekeru a zabíjí zombiky. Jo, teď zabíjí zombiky. Já jsem přesně na druhé straně úplně. Takže se ustudně víš tady u tý. Já jdeme po něm. Dobra, musím. Máš? Vystřelil jsem. Netrefil jsem ho asi, ale krvácí, musí se obvázat. Kde? A běží do malého zeleného baráčku, podle mě. Vidím zelený a červený. Zelený napravo? Úplně maličký, ten červený menší, vzadu ten je zelený ještě. Spíš za tím zeleným je zelený, tak. Dvoupatrovej. Jo. Ne, nebo nevím, ale je to ten menší baráček. Jo, tak jako menší ten, je tady. Ten blíž k zombie hillu, ten úplně nejblíž zombie hillu. Tam jde tě zajdu ten, to je dětko. Podél ulice, prostě dobře, zelený. Dobře. Tam se podle mě šel, jo, s balkonkem, tam se šel podle mě obvázat. Dobře, tak tady počkám, až půjde. Nevidím ho. Musíme se trošku, ale nemůžeme být u sebe, jo? Pane sekeru, prosím tě. Tak teď jsme nenápadní. Hovado. Já mám lak. Nevidím ho.
Máte ho? Nevidím ho vůbec. Vůbec nevím, kde je. A je tam, tu je, jako v hlavnom vchode. Vidím. Jo? Ano. Jo, ide. Jde, jsme v pátek. Vyplním. Sráč, vole. Nevím vůbec odkáď, ale Machal je tam dostavený, stojí tam. Ty zvedla napravo ty značky. Byl, naposled. Machal, vývo nás, míří sem. Dostal. Jo? Jednu dostal. Okej, okay. Nevím co udělal, nevidím ho. On je za tou budkou, tam takový ta drevená budka. Já vím. Já jdu po něm, jo? Držte trošku za mnou, Majo, ale... Ok. Já můžu umřít. Nevím, možno je už jde, nevím. Bugoval jsem mi, víš? Se podívat, ale nevidím. Alebo jsem mu zlomil nohy, nevím. Je smere na... Bože, smere na Berezino. Co? Ne, beží ku... Ne, je mrtvý. Jo? Je tak jsem ho trafil. Nemá M4 teda, ale je down. Tak nebo to asi není on, Mary Petra. Pouze. Potom, čo byl pro té budky, jsem střelil jsem a spadl na zem. Tak... Máš místo, Majo? Tak jo, to vím, jestli ne. No, tak to ale kde je ten, co se sem vrátí? Ta mrtvola. Já už jsem v té factory zóně. Jdem do policení, Majo, pojď. Běžím po hlavní. Já půjdu první, ty jdi 5 vteřin za mnou, jo? Tak okay. Já to, ale tak řekni, až budeš někde blíž, já tě potkám tam, kde tě zastřelil, já naházím ti nějaký tvoje věci zpátky. Tam to si ne, to je jedno. Ne, já jsem tam našel Mosina, takže já to AKčko nechci. Zatvarám pevně. Jako co se týče tohohle. Okej. Okay. Že jenom potom řekni, až budeš blíž. To je čistý, druhý, já jsem v prvním patře, to bylo ještě nahoru. Teda to čistě. Tam má zbraň. No, to je ten samý. Nemá, já jsem ho zahrabal. Ne, má červený batoh na zádech. Ne, tak to on se tady spawnul asi, hajzl. Myslím, že by tak rychle načel. Já hlídá někdo tam ten loot u těch? Ne, tam nikdo. U čeho? No, tak bychom střílili ten zbytek. Ne, tam nikdo není, jo. Já už tam budu. Já jsem otevřel a jdu tam, jo. Zavři si prosím tě dveře v té nemocnici. Oni po nějaké době zmizí. Oh fuck, to nikdo nevyházal z nich. Nevadí, tam máme červený baťoch. Furt tam stojí u školy, jakoby. Na pravo od školy. Kam ty jsi utek, tady odsaď? Tady jsem tu těch obvazů. To pítí. Jo, tak počkej. Tak já ti vyhodím zbraň. Nic. Nemá nic. Ale má baťoch. Tak má baťoch, Kubo, počkej, já ho praším po hlavě. Dej ho, řekni mu, dej ho baťoch. Má zbraň. Má kolta v ruce. Po něm. A kde je? Na které straně? Za nemocnicí teď je za těma dvěma panelákama. Škoda, že si ho vyplašil, aby jsem ho dal. Já ho nevidím, kde je za dvěma panelákama. Bežel dozadu, po pobřežu bežel. Jo, běží tam furt. Přišel jsem z nemocnice, jo? Zavři si dveře. Na někoho mířil teď? Pozor, střílí. A běží na strojárně. Postřílím já po něm. Pacha má namířenou zbraň. Mě došli náboje v koltu. Takový divoký okay, nápad, tam... ty vole. Někdo mě trefil. Co? A on v té zbraní nemá naboje. Já běžím za ním. Je. Yep. Tady za nastrojárnou. Někdo po mě střílí. Ne. Směrem tam, kde se dívám. O, další, tam bruslí někdo. To je... Za nastrojárnou, to je náš? Jo. Je to náš ten bílej? Bacha brokovníci střílí. To jsem já, tady. Ne, tady ještě jeden. Ještě jeden bílej bez trička, tady bude, jakoby. No. Já jsem no, bez trička černo. No, ale tady ještě ty v červen, bylo. Kubo, jsi v červeném baťohu? Ne, nemám nic, jenom pistol na zadech. Po mě střílím. Ah, další, tady další, střílejte po něm. Bacha. Ty vole, pozor, vás jaké utíkej, Majo! Dobře, někdo trefil. Ještě jeden. Kubo, pojď se vybrat, Kubo, pojď tady k tým Ringoce, dělej, tady má AKSU, dělej, tady toho vyber. Defenzivní střelba, vole, z Magnuma vyšla, jo. My to elektro prostě osvobodíme, vole. Kubo, ještě pojď, jeden to byl. Kubo, vyber ho, kam jdeš? Já mám zbraň. Ale no. Baťoch si vem tady. Vem si všechno z něj, vole. Nebuď trošku. Ještě jeden. Zadarmo, vole, dělej. Má SKSko černý, nabarvený. Ještě jeden, jo, tady běhá. Jeden běžel ještě k pobřežu. A ten měl nějakou zbraň tvrdou? Nevím, ale mal červený baťoch. Posledních 21 nábojů má malý. Jeden je tady mrtvej z AK, z toho to je ten SKSko. Tyvo, tak to je akce jak hovado. To je mrtvej.
Ta brokovnice je dobrá, vole. Apokalypse začala, vole. Ještě, že mám na zádech sniperu a využívám toho kolta jenom, ty vole. A ještě jeden, jo? Tu je, takže... Však já, vole. Nějaký západ, no. Ten červený baťoch, jo, to už seš ty. To jsem já už. Ale ještě jeden červený baťoch běžel k pobřežu. Ano, to je, Kuba. Teď jsem běžel já. Se vrací. Jsem úplně rozstřelil. Ten si nedovolí, ty vole, už. Je tu AK-74 Black. Je to někdo? Tady ten šel po Kumarovi. Berte. Mě zajímají náboje do toho, do kolta. Jenom mluvil do hry, podle mě. Já nevidím někdo doplňky na té zbraně. Ví někdo? Já. Je, byl jsem na dobrý internet. Jo, výborně. Ty tohle co les se rozstřílil úplně na sračku, ale tam nezůstal kámen na kameni v inventáři. Nabíj někdo. To já. To je nějaký buglí, protože nabíjel asi 100krát. Ta brokovnice. Brokovnice jako. Já jsem přehazoval zbraně. Dobre, mám to AKčko. Tam jste běželi? My jsme furt u ty nástrojárny. Já dobré, běžím. Já, Majo a Kuba. A ještě někdo. Parci. Dobrý, tak to asi někdo běží tam? To jsem já. Aha. Co tady ten typek? Jeden tady ještě někde byl, ale. To je on, ne? Já jedu zahrabat. To asi jo, ale má nějaký jídlo tak, to by si Kuba potřeba vzít. Kuba, mám maso lidský. Já jsem mu to rozstřelil, jak cip. Nechci. Ten venku je úplně rozstřelil. Fresh běží za nemocnicou. Teď si zastavil a běží směr policejní. Tyhle, to je profesionální spotting, hoši, kdo to je? Někdo novej, tohle znám. Pochvala. Křupy. Tyhle, pochvala. Na jedničku, spotting. Dobrý policejní. Já myslím, že elektro je osvobozeno. Úspěšně. Máte něco na jídlo někdo? Jo, já mám rejši. Tyhle, kolik je lidí v nemocnici? Celkem. Guliso. Chujo. Díky, a spotter náš novej, Tarzan. Čtyři. Já. Tři v nemocnici, pět venku. Musel jsem vám to pustit, ty vole, veček. Kdo tu je ten v tom černou, ten fresh? V nemocnici. Není náš. Hele, já ti naházím ty náboje. Chceš naházet tady na zem, nebo v nemocnici? Já furt nevidím do... Ano. Zomba na levo. To zčeknout. Nevidím tu nikoho. Já on to tady zavřel dveře, je tady v tom baráku naproti nás čárny. Už mi utek. Je uhasí čárny, uhasí čárny. To je jedno. We want your meat! To je někdo ten speed. Do toho Mosina nebo ne? Jo, wow. What the fuck? No to jsem dával Gulisovi. Jo, tak to jo. Všetko. Ke kostelu běžel. Střelba Mosin? Dopad jsem slyšel. Dopad Mosina jsem slyšel. Tu hráč. Kde? To není jenom mozy. Jsou mrtvý. Že Kumare? Kde je tam? Střílej Kumare, střílej. Ta nástrojárna, tam mozy. Střílej Kumare. Mám tě v záběru, vole. Někdo běžel na nástrojárnu. Tam ho zabili na ulici. Kurva. Co má za zbraň? Nevím. A KMko? Ale uhní mi, vole. Jeden mal Mouzina. Ohní mi, Kubo. Mouzin je mrtvej. A z Varadskou prilu určitě. Vedle, Kumare. Já slyším. Ne, od Berezina. Ne od Valoty, od druhé strany. Ty od Berezina, tak co? Hrát to už je v centru, nějaká. Už je v centru. Před hasičku, nemůžu před zahrabat. Policejní je. Jo, vidím ji. Vole. Nemůžu zahrabat. Musím ji obsadit, to je naše. Už bude u toho. Už bude jeden člověk tam je. Tak já jsem zrovna oběh blbě, kurva. Ujel. Hejzlo. Kdyby ho se šlo vidět někam dál, tak ty jo. Stojí. Ne, jede dál. Jede? Jo, jede dál. Dobre, vrátím se k tomu tému. To je piči, oni nám to tam vybírají, no. Musím se nedají zahrabat ty mrtvoly. Nevidím ho, ztratil jsem ho. Jsem u nástrojárny. Já ho taky nevidím. Někde u nástrojárny, nebo tak. Pak. Zále nebo. Tam je, co jste běžel. To už je hrozná tma, ty vole, vidím piču, vole. Teď... Kam běží z pobřeží? Jsem já, vole. Zombie. Běží. Já jsem musel ještě tam někde nabíjet. Pojď pryč, Kumar. Já jdu zabít. Takže je někde u... Hej, vypli si ten pojebaný internet a hoď kompas okno. Ty vole, to říká ten pravej, ty vole. Už funguje to. No, ale ty vole, pak je době, vole. Jakoby na kraji.
Tak tam se rage na někoho zombík znova. Kumare, vole. Chci být trošku, vole. Když nebydlí v Praze, vole, jako ty. Majo? Ano. Kde seš? Nevím, právě jsem se respawnil. Já ti ještě donesu tu zbraň, nebo jakoby dám. Nespawnil jsem zase. Ti nebudu, ale dám ti. Při nástrojárně. Je dole ten s tím mozinem, ale dostal jsem to. Je někdo z nás, za kým běží zombík, je to červený. Potřebuji pomoc, potřebuji pomoc dole, běžím do nemocnice, jo? Běžím těž do nemocnice. No, otevírám. Já jdem si zabrat, zapozvěre. Pojď hore na schody. Jdem do nemocnice, jsem úplně fresh. Albo všetci jste už vnitři? Všichni byste do nemocnice. S Kubou už se vracíme, mám jedno pítí. No, já bych se potřeboval jedno pítí. Já ti dám. Ukazíme. Jsou tady dvě plechovky. Doktore, prosím. Jsou tady dvě plechovky pod schodama, u schody, jo? Vybírám dveře. Tak, protože já už budu muset končit, tak to tady ukončím, tohle ten díl, a vy se můžete těšit zase na další přežívání. A děkuji všem, bylo to úplně skvělá akce. Lepší jsem už dlouho nezažil, super práce. Děkuju. Mějte se hezky, děkujeme za sledování. Nezapomeňte like, sdílet, nezapomeňte taky Facebook, ten už dlouho je takový nepropagovaný, takže nezapomeňte tam mě následovat, já to dám do popisku všechno, takže super práce, děkuji vám, děkuji týmu, se kterým jsem tady dneska byl, byla to úplně super, super spotting, super akce, skvělý, prostě nemám žádnou námitku, super. Čau.